Vítám vás u sedmého dílu našeho podcastu, který se jmenuje Na jedno kafe. Tentokrát s Martinem a Karlem Kozlovými. Ahoj Martine, a ahoj Karle. Ahoj. Ahoj. Jak se máte? <laughs> Máme se dobře. Máme se, jak se dá. <laughs> jak zvládáte karanténu? <laughs> uh, no, stavíme se k tomu čelem. A v podstatě děláme nějaké opatření, abychom mohli fungovat. Uh, bereme to pozitivně, zatím a čekáme, jak se situace bude vyvíjet dál. Snažíme se dělat tak, aby všechno pokračovalo po karanténě bez nějakého, nějakého ledu a skladu. Abych řekl pravdu, tak si nejsem úplně jistý, jestli vás budou všichni znát jenom podle jména, ale pokud řeknu Sweet City anebo North Beans, tak naopak určitě všichni budou vědět, o co jde. Protože dneska tady sedí nikdo jiný než dva bráchové, kteří stojí za kávárnou Sweet City a praží North Beans. Je to tak? Ano, je to je tak. To tak. A pokud byste měli svícity a Norbins popsat ve třech slovech, co by vás napadlo? Takový ty první, možná, když to rozdělíte, jeden, kdyby popsal svícity a druhý Norbins. Co, co to vlastně vystihuje? Vezmeš si svícity nebo Norbins. <laughs> <laughs> Nevím, co by bylo na díl, ale <laughs> jenom tři slova. Tři slova. Mě... No, tak jo, tak já si vezmu svícity. Norbins by, by bylo asi. Je možná jednodušší, nevím, to je jedno. Svícity je, je, vlastně něco, co odstartovalo jiný směr našich životů, protože jsme v Jo, to měly být tři slova. <laughs> <laughs> Jsem tě nechtěl předušovat, ale... <laughs> Dobře, tak je to svícity je káva, svícity je uh, ulice, z těch svícity je, je něco, co má blízko k lidem v Liberci. Mm -hmm. A Norbíns? Norbíns. Uh, Řekl bych, výběrová káva, nadšení, dobrý tým. Jak jste se k tomu vůbec dostali? Máte nějaký gastro nebo prostě jednoho dne jste se probudili a řekli, že pojďme udělat svícity. Protože tím to vlastně začalo, pokud se nepletu. Mm -hmm. Začalo. Uh, mám, to, je Mar já, to je na Martina. <laughs> uh, no vlastně my jsme s bráchou vyrostli v gastronomii. Rodiče vždycky, vždycky v gastronomii byli po převratu začali podnikat v gastronomii, takže, takže my jsme v tom vyrůstali. A pak jsme, když jsme v tom vyrostli, tak tak jsme s nimi vlastně i zároveň podnikali, a, nebo jsme podnikali sami v gastronomii. A vlastně potom jsme i nějakým způsobem otevřeli Svícity. ono to vzniklo tak, že my jsme potom, já jsem podnikal tak, že jsem vlastně měl velkou obchod a dodával jsem jako dezerty do gastronomických podniků a hledal jsem nějaký zázemí pro showroom. Takže vlastně Svícity, tak se jmenovala ta firma, která vlastně distribuovala ty dezerty do gastronomie a Svícity byl showroom jako první, ale vlastně, když jsme, když jsme ten showroom udělali, tak začali lidi čukat na dveře, že si chtějí koupit nějaký dort domů, k tomu chtěli nějakou kávu, takže jsme tam začali připravovat kávu. A my jsme vždycky jako na tou kávu jako hodně přemýšleli, že jsme jako jí měli rádi, ale chtěli jsme ji dělat dobře. Takže vlastně... V podstatě chtěli jsme dělat jakoby výběrovku a jiná cesta nebyla, než, jako, než prostě si pražit vlastní kafe, protože s někým se domlouvat na, úplně nemělo tu váhu. A když jste hm. otvírali vlastně svíci ty? No, já myslím, že to je 8 let zpátky. A od začátku jste teda pražili, nebo, nebo jak to vlastně bylo úplně na tom, na tom počátku, když jste otvíraný? A na tom prvopočátku jsme nepražili, to jsme si kupovali kávu. A vlastně začal, začal, za náma chodit takový jako správný chlapík, Jaromír Hanzal, který nás totálně jako začal vlastně ponořovat do světa výběrový kávy, protože vlastně Jaromír je náš společník momentálně v Norbíns, že jo. Tam se zrodila ta první myšlenka, kdy prostě Jaromír chodil a povídali jsme si společně o kávě a, a vlastně jako jsme po nějakých třeba dvou letech, kdy jsme tu kávu nakopovali, už věděli, že chceme, chceme pražit, že to chceme jako Společně jako vybudovat a začali jsme dělat kurzy pro lidi, začali jsme prostě se, se, se vzdělávat tady v tom a směřovat to k vlastní pražírně. Kdybyste měli porovnat, jak vlastně to svícety fungovalo dřív, třeba rok po otevření, jak funguje dneska, jsou tam nějaký výrazný změny, nebo cítíte třeba, že chodí i jiní lidi, nebo že jste se začali orientovat na něco jiného trošku? Můžu říct, že to je úplně jiný. Je to úplně jiný. Úplně jiný. Mm. Je to úplně něco jiného. <laughs> je... Ten provoz se vlastně změn, obměnil takovým rázným způsobem, že vlastně nejenom designově, jakože se tam stala rekonstrukce, ale i ty zákazníci jsou úplně jiný, ta skladba. Celkově to má úplně jinýho ducha, ten provoz od té doby najdeme vás třeba ještě za kávorem, protože když, když hodně zaspomínám, tak vlastně minimálně Martina jsem tam určitě potkával, nevím, nevím jestli ty si taky někdy, jo, asi, jo. Asi jo. A, a vím, že Martin byl vždycky ten, který se vším pomáhal a když jsem tam přišel a si něco koupit, tak, tak mě všechno ukázal a poradil. <laughs> No, dlouho jsme za tím kávovarem nestáli. Stojíme samozřejmě doma e, za kávovarem. Já jsem Stoj... za ním stál, než jsem šel sem, ale... Jo, no takhle jsem, já jsem to chtěl říct, že ale... my se teďka střídáme, třeba, že každý den někdo z týmu jako připravuje ostatním kafe ke snídani, tak, tak asi takhle, no. ale pracovně, pracovně, že bych stál za kávovarem, tak to sami dlouho, ne... jako trošku se mi potom stejská, no. Hmm. A jak, jak se to vlastně vyvíjelo postupně, kdybyste to měli trošku přiblížit od toho otevření až třeba do té dnešní doby a co vlastně ještě vzniklo? Možná, možná asi asi je jasný, už na co narážím, že, že jste postupně se rozvinuli do, do NordBeam, což uh -huh. je, je něco, co asi teďka za váma stojí jako hlavně. Ale co, možná by mě zajímalo, co tomu ještě předcházelo. Jestli byl nějaký třeba moment, kdy jste si řekli, teď už prostě je opravdu na čase jako. Uh -huh, uh -huh. Uh... No, tak byl, jako bylo to víc věcí. Jo? Bylo to něco, co, co, nás obklopovalo, byla to nějaká myšlenka. My jsme, my jsme v podstatě, jako když jsme se začali ponořovat do, do, kávy a do myšlenky, že bychom chtěli založit vlastní pražírnu, tak to, ty, to, ty, to, znáš moc dobře sám, ono tě to jako pohltí. Že? Takže spousta věcí tě ovlivní. Asi ty hlavní, hlavní uh, jako momenty, které nás ovlivnily, byla třeba moje cesta do Kolumbie, kdy, kdy vlastně jsem poprvé navštívil kávové farmy a měli jsme to štěstí, že jsme navštívili Kokondo, který, který vlastně do dneška vozíme a pražíme, tak to byl, to byl úplně jako skvělý moment, že tam, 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 to šlo až neuvěřitelně naproti. Já jsem vlastně vůbec nepočítal s tím, že se dostanu na Kokondo, ale vlastně když jsem navštívil třeba v tom Medejnu, kamaráda, který, který, který ho jsem znal z mládí a, a s tím, že bych se rád podíval na farmy a rád jako tam se něco přiučil, tak, tak vlastně, když jsem tam přijel, tak on mi říkal, hele, dneska večer je tady vedle můj soused je kamarád a on tady dává ty razítka, když je něco organického, to je Němec a Přijede k němu jeden farmář z, z kávové farmy a jsme tam pozvaní, tak, tak se tam můžeme o potom pobavit. A to bylo vlastně Luis Emilio, který je vlastně vlastní farmu Kokondo, takže jsme to domluvili. Druhý den jsme tam měli. Dneska z toho je skvělý vztah. A vlastně tuhle kávu, to byla úplně první káva zelená, kterou jsme nakoupili. Mm -hmm. A tu jsme si tenkrát nechávali, protože tu vaška kamaráše v Poděbradech. Ano, ano. Ještě když no, jsme přesně. neměli pražičku. <laughs> Já si na to vzpomínám na ten moment, kdy jste to přivezli už na Pražení a ochutnával to tam. A... <laughs> Niko, to, na to asi nejde zapomenout. Myslím, že to byly dokonce dvě kafene, Že jedno bylo to kokondo a ještě druhý bylo... exotiko. No, exotiko. No, no a určitě, určitě, třeba další moment byl, který nás hodně ovlivnil v tom, že my jsme vlastně vedle svícety byl autoservis a ten chlapík, který tam měl autoservis, tak skončil. A to te tam je momentálně jako pražírná. My jsme jako chodili a koukali jsme pořád přes to okno a říkali jsme, tady to prostě musíme udělat. Jo. A to bude, to, úplně jsme si to tam jako představovali a přesvědčovali jsme tu majitelku toho vlastně objektu, kde jsme byli v pronájmu, tak to, tak jsme ji přesvědčovali, že nám to pronajme. A ona nechtěla. A my, a, my, a my jsme jako, my jsme chtěli, no. Takže. <laughs> Ale v podstatě jako ten směr celkově, tak jako hodně nám to říkali lidi okolo nás, ať prostě do toho jdeme, nejenom ne mm. ten Jaromír, který mm. jakoby říkal, pojďme, udělejme to, ale jako jsme říkali, tak jo, pojďme do toho, ale ono i ty zákazníci, co k nám chodili, mm. kteří byli jako na kávu, tak, tak prostě nás, tak nám jakoby v podstatě říkali, ať se toho nebojíme, jdeme do toho. Tak to bylo jako taky velký impuls. No. To je pravda, to je pravda. To bylo hrozně fajn, ty kurzy, které jsme dělali ve Svícety, protože tam vlastně na jednu stranu tam to zázemí, dneska se to přeměnilo jako víc opravdu na tu kávu sebou a na pytleky. Předtím my jsme tam měli hodně jako vystavených věcí a hodně věcí, prostě si tam mohl koupit snad úplně všechno. A samozřejmě jsme zjistili, že, že není dobrý vystavovat věci, které Neprodáš ani, ani, ani jednou za rok, že jo, a tak, takže jsme to jako hodně uzužili a je to takový čistší teďka, ale mm. předtím tam bylo jako strašně věcí a nedalo se sednout. Že jo. Byl tam jeden stůl ve prostřed a vždycky, když se dělal ten kurz, tak ten stůl se vlastně zvedl, dal se na stranu, lidi se nahromáždili, přinesl ně, něco nižšího, se přineslo, na tom se to vlastně jako ukazovalo a probíhal tam nějaký workshop. A to mělo jako skvělou atmosféru. Já jsem to nedávno ukazoval našim baristům, který vlastně tohleto třeba nezažili a už vlastně vnímají svíce ty úplně z jiného pohledu. A je to vždycky jako pěkný na ně jako se dívat při tom, kdy jim to člověk ukazuje a oni říkají, takhle to, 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 aha, tak to jsme netušili. Že? Tak je fajn, když to, když to pak vědějí, že to taky takhle, že to má nějakou historii a ducha. Kdybyste ten charakter té kavárny měli popsat z toho dnešního pohledu, tak co by to pro vás bylo? je to typická kavárna, kde, kde prostě lidi si přijdou posedět s dětma, nebo, nebo je to spíš takový ten showroom, který už není na dorty, ale třeba na to kafe. Nebo jak to vnímáte vůbec? Já si myslím, že hlavně je to, určitě to jí provozovně pomáhá to, že má pražírnu za zdí. To je tam hodně cítit. Zároveň je to, myslím si, takový prostě lokální obchod s kávou, což je tam taky hodně cítit. A my si jako snažíme, aby ty naši baristi vždycky to naše kafe jako připravovali jak prostě perfektně, protože ono jde o to, že tím, že jsme prostě praží na výběrový kávě a odovráváme prostě do podniků v celé České republice, tak jde o to, že se tam jako hodně mísí klientela a to od starý paní, která bydlí naproti v paneláku a jde si koupit prostě nějakou tu brazilku až po lidi z kávového světa z celé republiky prostě. Je to, je to fakt, to spektrum je hodně široký. Hmm. Co bylo na začátku nejtěžší, když jste vlastně dostali ten prostor a, a začali prežit? Narazili jste třeba na nějaký problémy, které prostě posunuli ten váš start, nebo nebo šlo všechno hladce? Určitě, určitě jsme narazili na problémy. Ono Na jednu stranu to šlo hladce, že my jsme celkem... celkem... Uh, Rychle, jako, že bychom to vlastně nečekali, ten start. A ono to vlastně bylo i zároveň nejtěžší, protože najednou jsme museli reagovat jako na tu poptávku a museli jsme udržet kvalitu. Museli jsme, ještě jsme nebyli tolik zkušený v Pražení, takže jsme jako spoustu várek vyhodili taky. Neustále jsme se přitom učili vlastně. Já jsem ti chtěl říct, že vlastně oni tam byl jako spoustu fází. Nejdřív jako ta příprava, která trvala strašně dlouho pak jako takový ty technické věci, jakože prostě, aby to dorazilo, aby se to skolaudovalo a hmm. tohle to, A pak začala ta fáze toho pražení, kdy vlastně, jako, kdy jsme šli z kůží na trh a najednou jako by prostě už se to, jak to říká Martin, spoustu várek se prostě vyhodilo, furt se to testovalo a teď jako feedback od zákazníků a atd. A do toho tam byla taková jako, jako v podstatě i euforie, protože nám my jsme měli jako fakt poptávku velkou pro nás to bylo trošku jako sen, doslova se dá říct, protože jako my jsme měli spoustu, jako člověk zná na příštou republikou kavárny, které jsou takový známější a tak. A teď najednou oni jako prostě nám volali, že chtějí naše kafe. Tak jako hmm. jsem, teď já, Martin je v Pražírně, já jsem v píš v tom ofisu a volali mě a vždycky jako jsem položil ten telefon a brácha mi říká, kdo to byl? Já říkala, to si nevěřil. <laughs> <laughs> uh, no, my jako celkem věříme na to, že když něco jako hodně člověk chce tak a jde za tím, tak mu to jde naproti a tohle to se docela jako vyplňovalo. Možná, když, když to Karle naťuk, kdybyste měli říct ten vlastně postup asi, jaký je předtím, když si chcete otevřít pražírnu, co všechno musíte udělat, na co všechno se zaměřit, protože i vlastně distribuujete pražičky v Česku, takže možná, možná si můžete někoho nalákat. Nebo, já jsem právě nebo chtěl řík, já jsem právě chtěl říct, že to je jednoduchý, zavolejte no? do Norbíns. A my vám poradíme. Hmm. <laughs> No, ne, tak možná, takže... možná jenom, jaké jsou ty klíčové asi jako fáze, co, co, všechno vlastně se za tím pražením skrývá, protože mm -hmm. možná, možná, si to každý představuje tak, že mám prostě zelený kafe, to, to nějak jako upražím, vypiju a na tom nic není, že? ale to, že je tam mm -hmm. asi nějaký plánování nebo... Asi je dobrý si říct na začátku, jaká pražírna chceš být. Jestli chceš být lokální pražírna, nebo jestli vlastně chceš dodávat do gastronomických zařízení, nebo vůbec jako velkou obchodně, nebo jestli chceš jít do malou obchodu nebo velkého obchodu a prodávat kafe jako bez hrozně velkých jako v objemech, kam míříš a na jakého zákazníka míříš vlastně. A k tomu uspůsobit jako vlastně tu výrobu, uspůsobit k tomu tu technologii a samozřejmě uspůsobit k tomu, já nevím, strukturu firmy. Vlastně cel, prostě celkově je jako vymyslet to, na kterého zákazníka míříš a v jakém objemu a to je základ. Obšlápnout si prostě samozřejmě normy, aby, aby vlastně ta výroba splňovala, nějaké jako požadavky ke kolaudaci a je dobré to dodržovat určitě potom taky, aby to jako nebylo jenom o tom, tak já to nějak jako já to nějak jako a pak to bude dobrý, ale, ale, aby to jako prostě fungovalo samozřejmě, jo, tak to je asi důležitý. Bylo potřeba třeba něco zásadně změnit v tom vašem fungování, tak jak jste fungovali dřív a vlastně po tom, co jste začali sami pražit? Mm, tak spoustu věcí je teď <laughs> hromady věcí. Vůbec jakoby za celou tu dobu, se od té doby, co přišla Pražička, až do teď, se změnilo spoustu věcí. A my ještě furt říkáme, že, že Norbín je takový živý organismus a neustále se furt jako tam mění. Jako, ať už je to třeba, jako, že se po nějakém čase musela nastavit firemní struktura, protože prostě v nějakém počtu lidí už to nejde jít na plácačku s kamošema, vlastně, když se to tak řekne. A spousty, spousty věcí. No. Je to hodně o lidech. Je to, je to o tom, že my to ho, hodně Norbíc stavíme na, na dobrým týmu a to, to je důležité prostě držet ten tým pokupy. Nakonec vlastně jako ty věci, co se učíme, tak on, on se vlastně jako se člověk při přitom učí furt. My jsme najednou zjistili, že, že vlastně jsme řešili jenom jako v určitou dobu jenom personální věci. Najednou u nás bylo přes 10 ve firmě a my jsme vlastně skoro nic jiného nedělali, než jsme řešili ten náš tým a jak to nasměrovat. A to tam jsme se hodně hodně jako šmodrechali, abychom, abychom jako vlastně to nasměrovali dobře. A vymysleli jsme, vymysleli jsme, to tak, že, že jsme dali prostě těm lidem, kteří byli šikovní, zodpovědnost a vlastně dali jsme jim možnost vlastně se rozvíjet a, a zároveň jako rozvíjet Norbins, takže pro ně je to vlastně zábavnější. A, a jedině tak jako vlastně to, to, to dostalo smysl a mohla jako ta firma se dá jako nějak fungovat. Že? Ale vůbec všechno, no, tak jako, všechno. jak to Martin říkal z začátku, jsme prostě dělali kurzy ve Svíci, City, jo, což časem nešlo, tak se dělali v Pražírně, což samozřejmě časem taky nešlo, tak už máme tréninkovku, jo, to všechno, vlastně servis, tak jako se musel taky nějak řešit, jako nějakým způsobem, nějaký vývoj u toho a edukace ta jako nekončí nikdy, že jo, tak to je tak to je furt je něco, co se vám nepovedlo za tu dobu, co fungujete? Spousta věcí. <laughs> no, jsou, jsou věci, které se nepovedly, určitě. Naštěstí nebyly fatální. Tak špatný beče zmiňovat nemusíme. <laughs> <laughs> Stává se, že třeba, třeba nějaký kafe pokazíte, nebo jako často? Nebo... Nesta, ale je to třeba lepší. Hmm, teď už je to jako dobrý, teď už se to stane málo kdy. Spíš, když už se to stane, tak přemešlíme, jestli v kávě nebyl náhodou nějaký defekt, nebo jestli... Co se stalo? Už prostě víš, jak, jak, jak to kafe pražit. A tak nějak ho nasměruješ, aby, aby, aby prostě z toho vzniknul skvělý produkt. Ale... Ale dřív se to stávalo samozřejmě, vyhazovali jsme jako spoustu, spoustu kávy. No. Já, jako co se ta otázka byla, co se nepovedlo, tak a, jako určitě celý život se člověk učí. A my za těch jako, tu dobu, co máme normálně, tak se s Martinem furt učíme. A samozřejmě chybama se člověk učí. Takže já si myslím, že jak se co se týče toho týmu, tak tam jsme třeba udělali taky spoustu chyb, jako to, ať už to bylo třeba nějaký špatný vedení někoho, jo, nebo jako špatný výběr na člověka, prostě taky se nám to stalo, jo, to bolelo to. A... Jo, nebo může to být, třeba taky se nám stalo, že jsme vlastně, jak k nám přicházeli třeba zákazníci, že z, zase z kaváren a z restaurací, tak, tak jsme třeba jim někomu jsme dali takovou péči, kterou by se jako zasloužil, nebo hmm. protože je to, někdo tu péči vůbec nepotřebuje a nevyžaduje jí, A někdo ji naopak vyžaduje a očekává jí, a třeba se o ní ani neřekne. A tam je to jako, samozřejmě, když už těch zákazníků jsou stovky, tak je to jako těžký každýho osobně jako znát a vnímat ho, ale vlastně tak, taky nám to pomohlo jako se na to ještě víc zaměřit a, a být jim jako blíž. Jo. Takže... Určitě, ne. určitě. Možná kdybyste měli trošku víc přiblížit ty vaše role. Co, co aktuálně děláte ve firmě? Nebo co máte na starosti? <laughs> <laughs> uh, tak uh, já jsem... Moje pozice momentálně, hlavní moje pozice je, že vlastně mám na starosti celý velký obchod a vůbec ekonomiku jako takovou. Neznamená to, že jsem účetní, to ne, ale spíš se starám o to, aby no, kluci a holky věděli, co mají jak dělat, aby jsme neměli kiksy a aby to fungovalo a zároveň třeba máme obchodní zástupky Nělišku, tak s ní hodně komunikujeme. Já mám na starosti TVI Pukilentilu a komunikujeme spolu, co jak nasměrováváme, ale to zase s Martinem děláme jako většinu věcí stejně společně, že vůbec směr toho velkého obchodu, tak si říkáme spolu. Není to tak jenom, že jako bez lavěr, jako každý má svůj segment a do druhého mu nekecá, to, to naopak jako furt. Máme spolu kancelář, takže furt brainstormujeme od rána do večera. A, a to je tak jako ve zkratce. No a já vlastně zodpovídám za pražení, takže nastavuju nové křivky u nových káv a hodně se věnuju kavárně Svícity a jinak hodně se věnuju provozu, vlastně celkovému provozu firmy. A teďka mě nejvíc zaměstnává vlastně ten e, náš dog, který připravujeme, to je vlastně nový zázemí, kam se budeme stěhovat, takže, takže zase, zase je to něco novýho, no. je to teďka momentálně je to stavba. Takže. K tomu se ještě dostaneme, ale samozřejmě, co, co mě musí hnedka napadnout, jak to funguje mezi váma dvěma, protože spolu předpokládám trávíte hodně času v práci a ne vždycky je to asi úplně jednoduchý, tak jestli, si spolu vycházíte dobře nebo jestli máte občas nějaké konflikty. No, jako uh, jsou takové věci, že pak, když ta firma má fungovat, tak to musí fungovat mezi námi. A um, od, malička jsme s bráchou prostě vyrůstali spolu, byli jsme spolu, uh, byl i nějaký časy, kdy jsme třeba se jako hádali víc, ale momentálně jsme si, myslím si, oba dva úplně naprosto vědomi toho, že když se budeme hádat a nebudeme ve shodě, tak to nebude fungovat. A my hmm. chceme oba dva, aby to fungovalo. To je pravda. A já teda si myslím, že jsme úplně v pohodě tady v tom. <laughs> jako, že když se na něčem neschodneme, tak, tak prostě se dokážeme respektovat. A není to tak, že že bychom na, jako na sebe byli naštvaný jako do druhého dne. To trvá asi tak jako pár minut vždycky, že si prostě člověk uvědomí, že tady není o toho, aby se handrkoval s někým nebo dohadoval o myšlenky, ale o to, že prostě to by to mělo fungovat. No, ale, tak a hlavně jako během dne těch věcí se řeší stovky a když se u jedný neshodném tak jako za minutu potřebujeme řešit další. Tak jako. hmm. <hý> Takže takový ten správný přístup, to je, to je dobře. Kdybyste měli trošku víc popsat Norbíns, na, na co se třeba zaměřujete, co aktuálně děláte, nebo co je pro vás typický? <laughs> <laughs> typický? Typická je pro nás výběrová káva. Typický je pro nás to, že se pro tu výběrovou kávu lítáme na farmy a že chceme o té vědět maximum a chceme mít na ní dohled až vlastně do poslední chvíle, než ji od nás dostanou zákazníci. A taky jsme typicky a i nejenom jako maloobchodní obchodní pražírna, ale pra, právě zároveň velkou obchodní, a takže dodáváme do firm a gastronomie, zaměřujeme se na gastronomii, hodně, hodně se zaměřujeme na služby, které jako vlastně podporujou ty provozovatelé gastronomických jako zařízení, prostě kaváren, restaurací a tak dále, prostě pracovat s tou kávou dobře, že jo? Naučit, naučit, se s ní pracovat, mít k ní vztah a, a, a tak. To je asi, to je jako, jsou nějaký typický, možná mě Karel doplní. Myslím, že ne, že jsi to řekl <laughs> Kde třeba můžeme všude na vaší kávu narazit? Na naší kávu můžete narazit vlastně po celé České republice. Máme vlastně, my jsme velkou obchodní pražírna a dodáváme většinou do m, asi 400 podniků, můžeme říct, necelý A zhruba takových 70 je gastronomických provozů, 60 možná, zbytek jsou kanceláře. A takže vlastně po celé České republice a občas nějaké zahraničí. Je třeba nějaká spolupráce, který si jako nejvíc vážíte, která vás třeba od začátku asi nejvíc podpořila a podílí se na tom, kde aktuálně jste? Tak určitě ceníme si velice esky, protože to je nejenom, že tu kávu ani dokážou připravovat konstantně, správně, dobře, je to super tak ta spolupráce s nimi je fakt dobrá a to nejenom díky tomu, že prodávají hodně kávy, ale díky tomu, že ta komunikace s nimi a všechno funguje tak, jak má. A, a, tak toho si cením hodně. Další je třeba Niko Prešov, tak Jošku Viktora toho si ceníme taky hodně, protože vlastně taky byli jedni z našich prvních zákazníků a pracují s náma leta, a zase ta komunikace s nimi je fajn a všechno se řeší jakoby tak bez nějakých jako zlouhavých jako věcí, ale funguje to perfektně. Prostě koho bych dalšího vypíhl ještě, abych samozřejmě někoho neurazil. <laughs> <laughs> o těch míst je fakt spousta, nebo je to většina jako těch podniků, že jo, se, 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 se kterými nás baví spolupracovat. Jo, jo. jo, ať už je to Pragovka, Peťa Polák z Ostravy, hmm. je, to, je, to, je, toho víc. No. A kdybyste měli třeba popsat, jaký kafe je pro vás typický, jaká chuť, nebo, nebo co vybíráte, na co se zaměřujete? Tak uh, si myslím, že ta naše nabídka, my se snažíme aby furt byla jako barevná. Takže úplně, aby jsme řekli, jako tohle je jasně typický, nějaká chuť se úplně říct nedá, ale spíš máme typické věci. To znamená, že naše nabídka se skládá z espress, který jsou sezónní, což jsou ty naše zvířátka, pak stabilní, což je ten náš horizont, plus ještě tam máme další kávy. A potom se snažíme, aby naše nabídka filtrů byla barevná, to znamená, že tam jsou stabilně vždycky dvě Ameriky, dvě Afriky. A samozřejmě snažíme se tak, aby jako třeba ta Amerika byla jedna taková progresivnější, to znamená, aby to bylo ovocnější, můžu říct, že i víc bodů, když to má bodové ohodnocení vyšší, A je to prostě trošku úlet, tak jak se to říká. A ta druhá naopak je trošku konzervativnější, je prostě oříškovější jednoduše. A pak samozřejmě a pak samozřejmě jsou tam ty konzervativnější kávy. Ale a proto ani nemůžem říct, že bychom se vyznačovali nějakou chutí nebo, nebo jenom takovou nějakou věcí, ale furt se snažíme, aby ta naše nabídka byla barevnější. A Martině doplní. – Ne, tak já jsem chtěl vlastně jenom doplnit to, že to řekl moc pěkně. A, <laughs> a je vlastně jako, že se možná i tím vyznačujeme, že, že vlastně nepražíme jeden styl, pražíme mm. jako víc stylů, protože uh, si myslíme, že výběrová káva se dá pražit na více stylů, že nemusí být jenom jako uh, velmi světle pražená, ne jak maximální potenciál, ale že vlastně můžeme potlačit i ty tóny samozřejmě do určité doby, kdy jako má to svoji hranici. Neradi bychom, jako abych, abychom ovlivňovali tu, tu chuť té kávy, přiro, přirozenou chuť kávy až příliš a vlastně degradovali tu kávu, to v žádném případě, ale pohybujeme se na nějaký jako rovině, kde dokážeme vlastně třeba z jedné kávy upražit dva různé profily a může to být kon, to konzervativní karamelový šálek anebo velmi jako progresivní ovocný. Kdybyste měli třeba popsat tu cestu, jak to kafe vůbec vybíráte, zmínil si, že třeba si ho jezdíte vybírat i přímo do těch zemí, tak jenom takový možná typ, nějaký typický šálek, je to, jak, vznikne. Je typický, zase tím, jak je to barevný, tak to ani, tak to ani nejde takovou udělat typický, ale spíš je to typický pro daný země, asi tak tak, mm -hmm. jakože uh, ty Afriky, ty Letos teda ne, ale běžně jako vy, každý rok se snažíme jezdit vybírat osobně do té země. Letos jsme teda neletěli. A co se týče, takže nám prostě se posílají vzorky, jednoduše letos. A co se týče těch Amerik, tak buď se letí, anebo se posílají vzorky a takhle se ty kávy prostě vybírají. Jakým způsobem třeba plánujete nákup zeleného kafe? Na jak dlouhou dobu dopředu to, to musíte vlastně vybírat? No, záleží zase na původu, ale co se týče třeba těch afrických káv, tak to je prostě jeden nákup na celý rok. A co se týká třeba nějakých Amerik, tak Salvador, ten je taky většinou jednorázový na celý rok, ale třeba Kolumbie, ty se nakupují i v průběhu roku, a je to, ale je to zase to v závislosti na té sklizni, že se nakupujeme čerstvý kávy a tím že, tím, že vlastně v těch Afrikách jsou ty, ty sklizny jednou ročně, tak je to tak. No, takže snažíme se nakupovat vlastně čerství sklizně na celý rok. Předpokládám, že zatím musí být hodně plánování a, a vlastně rozmýšlení, a kdo je za to třeba u vás odpovědný? No asi ano. <laughs> ne, jsem to já. A, a, a tak, jak Martin se stará o tu výrobu, tak nákup zelený kávy padá na mě a na Jaromíra. Možná se vás jenom zeptám rovnou, kde, kde všude jste byli. A nebo, nebo možná, která země vás nejvíc jako ovlivnila. Etiopie. Nebo, nebo překvapila. <laughs> je to Etiopie. Je to, je to Etiopie. A myslím si, že my jsme byli vlastně s bráchou spolu na jedné cestě napříč celou Etiopii protože nebyl to prostě takový ten buying trip, jakože se přiletělo do Addis Abeba tam se okapovalo stovky vzorků a letělo se zpátky, ale byl to, byl to trip, který jsme cestovali prostě po Etiopii a navštěvovali jsme ty farmáře a, a, a ty, ty malý farmáře, kteří mají ty malí polečka. Takže jako to kouzlo toho, když sedíte s někým v chýši a on vám praží kávu na ohni, za ucho vám dejchá kráva, to je prostě skvělý. No. <laughs> Každá ta země má něco do sebe a určitě má svoje nezapomenutelné momenty ta Etiopie asi jako byla hodně, byla nejsilnější tady v tom. Já mám hodně vztahy samozřejmě k té Kolumbii, která, kde jsem byl jako poprvý a podařilo se mi teďka před koncem roku vlastně třeba navštívit i Indiány a Ruakos, to prostě byl taky nezapomenutelný moment, kdy oni nás vzali vlastně do hor, do vysokých hor, kde, kde, jsou, kde žijou a kam jako se vlastně jen tak jako normální člověk z civilizace nedostane. A ukazovali nám vlastně, s, jak žijou svoji víru. Měli, chtěli, chtěli nám to prostě ukázat, když, aby, aby, jsme věděli, od koho si to kafe kupujeme. A, a jo, pardon, <laughs> tady trošku podrbal na tričku. <laughs> Ale, uh, takže takže uh, to, to, pro mě byl taky velmi, velmi silný zážitek a když to půjde, tak se tam určitě rád vrátím. Každá země, každá země je něčím specifická, zajímavá a, a zanechá jako pěkný vzpomínky. Je pravda, že když se Martin vracel tady z té cesty, tak první, co mě řekl, bylo, tam musíš letět. <laughs> Dokázali jste třeba už navázat nějaký blížší vztahy s nějakým producentem? že opravdu se na vás může spolehnout, že že to kafe si od něj vody odeberete, a vy zase na něj, že, že to pro vás přímo vypěstuje? No vlastně ten Luis Emilio je takový, ale uh, ono je to jako celkově komplikovanější, že um, s Luisem se snažíme, uh, nebo takhle, když řeknu, letošní story byla o tom, že když jsem tam byl, nebo loňskou story 2019 vlastně, když jsem tam byl v lednu, tak on říkal, že vlastně to chce trošku víc jako rozvinout. To znamená, že jsme se bavili o tom, že bychom mu přispěli na kávové postele, na sušící postele a, a tedy nějaké možnosti. Pak jsme si psali různé e-maily. Ovšem během roku mu prostě přišla bouře a zničila mu x stromů a vyplynulo z toho, že vlastně ty postele nebude potřebovat, protože nebude mít takou úrodu. A naopak jako nás požádali, jestli bychom mu jako třeba nezaplatili úplně dopředu, protože prostě tím, že bude mít slabou úrodu, tak neví, jestli utáhne zaměstnance a tak dál. Tak my jsme mu řekli, že jo, že jo. To bylo vlastně někdy září, listopadu a, a, pak, pak vlastně se nějakým způsobem odmlčel a teďka, když jsme se jako spojili, tak ta situace je taková, že on měl tu úrodu tak úplně špatnou, že tu kávu prostě prodal někomu úplně na prudko, který mu jako za to dal nějaký rychlý prachy a, a vlastně taková, jako že ten vztah se buduje špatně v některých zemích, když to tak řeknu. pak asi no. Někdy, někdy je to složitý, někdy to, co se buduje velmi dlouho, může velmi rychle skončit. Jsem možná rád, že to říkáš, protože většinou slyšíme takový ty jako skvělý příběhy, jak to všechno funguje a jak jsou všichni šťastní. tak, tak určitě děkujem za, za, za takovouhle lepšovku. A, a myslím si, že to je jako skvělý obraz i té doby, co, co všechno může nastat a, a sám vím, že když jsem třeba navštěvoval některé země, tak prostě jeden rok a jsou ty producenti vysmátí a mají velkou úrodu, vědí, že to prodají za hodně peněz. A druhý rok prostě postihne celou tu úrodu nějaká, nějaká nemoc a jsou v koncích. No. Takže, hmm. takže takže tak. Hmm. Je to tak. A jakou kávu třeba nejvíc pražíte? Kdybyste to měli rozdělit třeba podle kontinentu nebo podle zemí, jestli víte? No, Brazilka, no. <laughs> <laughs> Brazilka to je. To je Brazilka je prostě kafe, který se. Praží i v Norbíns jako ve velkém objemu, protože to espresso uh, je v tom, je z toho prostě tak nějak jako pro spoustu lidí ideální, bych tak asi řekl. To tak je. Musím říct, že velkou, velký objem taky je v Salvádoru máme. Je to zejména teda díky tomu našemu Rodolfovi, našemu vlastně partnerovi, nebo je ne to v podstatě už kamarád takovej. A... Takže jako od něj nakupujeme hodně, protože prostě ty kvá kávy on má skvělý a spolupráce s nimi je taky skvělá. Můžete nám třeba prozradit, jaká je vaše aktuální produkce? Kol kolik kafe třeba upražíte? Klo? Plus, minus? <laughs> Asi můžeme to říct. Můžem? Je, je, to, je to prostě kolem pěti tun za den. Ne, za mě, ne, je to měsíc. Mě. Vnímáte za tou svou kávou třeba i nějaký poslání kávový? Mm -hmm. Tak asi by se dalo brát za poslání to, že se snažíme o to, aby se vlastně jako výběrová káva stala standardem. Aby člověk, který si dá kafe, ať, ať už třeba doma, nebo ať je to jako vlastně kavárník nebo někdo z provozovny, kdo pracuje s naší kávou, tak aby jako vlastně to vnímal, že je dneska v dnešní době standardní vědět, jako odkud ta káva pochází, kdo za tou kávou stojí, kdo ji upražil, v jaký je kvalitě, co od ní můžu čekat. Tak to bychom chtěli vlastně, to bereme jako poslání, vlastně nastavit ten standard jako v České republice. Vy jste k tomu vlastně vydali i speciální edici kafe, který se jmenuje Nový standard, hmm. pokud se ano. A jak, jak, jak je úspěch toho? Protože si myslím, že, že to v lidech muselo vyvolat jako hodně emocí a myslím si, že co to, to tak vnímám, takže to bylo hodně pozitivní ve skrze. Hmm. Tak jak se daří třeba téhle kávy? Dobře, je to, je to vlastně jedno z nejvíc pražených uh, kafí uh, v naší nabídce. Uh, ten profil. Tý kávy je takový, že vlastně my ho pražíme na střední stupeň pražení a ty se ho můžeš jako připravit doma, můžeš si z něj připravit filtr, ale zároveň, když si ho v kanceláři nasypeš do automatického kávovaru, tak pořád, pořád to bude jako fajn kafe, což jako není samozřejmě u každý kávy. Jo, někdo, kdo, se si připravuje doma filtrovanou kávu, tak, tak spíš jako mu bude chudnat světlejší na pražená káva třeba. A v tom automatickém kávaru spíš fungují ty tmavší tóny. Kdybyste měli popsat nějaký takový běžný den v Pražírně, co, co, co se u vás děje? Hmm. V praž... přímo, přímo v produkci. produkci, přímo jako <laughs> ve výrobě. Nechám, <laughs> tak nechám můžem, na vás, no? jasně. jasně tak Nebo každý, uh... to můžete popsat z toho svého pohledu, třeba. Mm -hmm. Já popíšu třeba den. Já jsem většinou úterky, jsem vlastně v pražírně ve výrobě a většinou ten můj den, kdy tam jsem, začíná tak, že se sejdu vlastně s pražičem broňou a probíráme kávy, které jsme pražili, zamýšlíme se nad nimi, zamýšlíme se celkově nad pražením, celkově nad produkcí, jakým způsobem uh, bychom mohli třeba ty kávy ještě, ještě jako líp upražit, třeba jestli, jestli to jde, nebo jestli je necháme už uh, tak, jak je pražíme, necháme ten profil, který jsme jim našli, a budeme se zabývat jenom tím, aby byli konstantně upražený. Uh, probíráme vlastně analýzu, protože ty kávy, které upražíme, tak potom ochutnáváme a test, testujeme, takže, takže vlastně tohle společně probíráme. Pak si řekneme, co, co teda je na, jako na, dní, na, tom, na tom dní, jako co, co, nás čeká, nemine a co, co budeme pražit. A přesuneme se dolů k Pražičce, kde vlastně pražím potom nový kávy, kde hledám ten, ten jejich jako správný profil. Většinou, většinou je to společně s Broňou teďka v poslední době, to je vlastně Broňa je u nás teďka rok a já bych mu to velmi rád předal. Vlastně i když tam je takový zajímavý moment, že já mu to jako zároveň nechci předat, takže... <laughs> <laughs> tak aspoň ty úterky takhle. No. Ale je tak to jsem odbočil. Ale takže, takže, potom společně pražíme. Když upražíme, tak nás čeká ochutnávka. Ochutnáváme tu denní produkci, kterou jsme vlastně upražili. A Dávám, dávám zapisujeme si prostě tu analýzu. To je, to je, takhle asi probíhá ten, ten můj den třeba na pražírně. Jinak samozřejmě na té pražírně to funguje tak, že my si nanosíme ty denní dávky kávy, které se budou pražit, ze skladů zelené kávy. Nanosíme si je prostě do takového úseku k pražičce a pražíme. A když se ty kávy upraží, tak je dáváme zase na jiné místo, kde se nechávají vydýchat. A odtamtud si je berou holky, který balí kávu. Takže holky vlastně, když si nalepí etikety na sáčky a připraví si ty sáčky, tak potom vlastně je plní kávou a když jsou ty sáčky naplněny, tak je předávají do skladů. A tam si to přebírá Míša, kde, která se stará vlastně o, o sklady. A tak to je to takový koloběh vlastně na, na té výroby takhle. Jinak, jinak ten den... Celkově v Norbíns, každý se zabývá něčím. My, máme, my to máme rozdělený na takové jako čtyři úseky. Jeden úsek je výroba, což je pražírna. Druhý úsek je svícety, což je ta várnička. Třetí úsek jsou služby, což jsou workshopy, kurzy kávový, catering a servis kávovarů. Další úsek je obchodní oddělení, který vlastně se zabývá obchodem. A pak je provozní oddělení, který se zabývá jako těma provozníma věcma. Takže tak, takhle, takhle, to máme jako rozdělený. každý tam má svoji roli, každý má svoji zodpovědnost. A většinou pátky, když to vyjde, tak se sejdeme jako celá firma a povídáme si o tom, kdo co zažil. A, kdo, a, a tak. A to je takový moment, který jako, jako, máme rádi všichni jako v týmu, že, že vlastně jako, společně posnídáme a, a pobavíme se o takových společných věcech. Chvíli, to bylo pravidelný každý pátek, ale teď se nám to daří tak jednou za měsíc, možná spíš jednou za dva, mm -hmm, že použilá. se bohužel, jako, <laughs> že se prostě celá firma sejdeme, dáme si firmní snídani. Když se dosnídá, tak v pátek je vlastně v 10 hodin většinou náš cupping, vlastně taková, takový průřez celým týdnem, kam vlastně můžou přijít kdokoliv z týmu, nebo měl by naopak přijít a dát si cupping. Takže to je, když se to podaří, tak takhle vypadá páteční dopoledne u Darbíce. Říkali jste vlastně, že ten tým je pro vás dneska asi to nejdůležitější. A kolik vás třeba dneska je? Firmě. Dneska nás už je skoro 30. Ha, je to snadný udržet takhle, takhle velký počet lidí. <laughs> není. <laughs> není jedn, jedn, jedním slovem, prostě není. Uh, ale na druhou stranu právě, že jsme rádi, že máme dobrý tým. Ono prostě jako za ty léta to není jednoduchý sehnat ty správný, nebo sehnat, jakoby domluvit se s těma správnýma lidma a vlastně jako, i když ve spoustu bodech jako s těma lidma máme stejné myšlenky, tak přece jenom jako chvilku trvá třeba, než se jakoby naladíme úplně na stejnou vlnu, aby jsme si nemuseli vysvětlovat úplně každý detaily, každýho úkolu, takže jako takže jako v týhle, v tý, ono jako já bych teďka chtěl říct, jako že jsme rádi za to, že máme takhle dobrý tým, ale v momentě kdy to řeknu, tak ještě než se vrátím zpátky na firmu, tak už se něco změní, takže to říkat nebudu. No, tak je to o tom vztahu. Je to, je to o nějakém balancu. že jo tak musí se jako nám všem dobře pracovat jako společně, když jsme musí, musíme mít nějaký pravidla, musíme mít musíme si uvědomovat, že to není jako jenom sranda, ale že jako se k tomu musíme stavit i profesionálně. A to si myslím, že jako dost lidí u nás chápe a je fajn, že když přijde někdo nový, tak ten tým už mu to jako ukáže, vlastně, jak to funguje. Ale taky jsme k tomu museli jako samozřejmě dojít a uh, uvidíme, jak to dlouho vydrží teďka. Jaký máte plány do budoucna? Už jste něco naznačoval, že, že plánujete nějaký přesun a už se to v Liberci proslýchá celkem dlouho, že že se něco buduje. Tak jestli byste nám k tomu něco mohli říct třeba blížšího, na co se můžem čekat, na co se můžem těšit. No, tak to je jo. hlavně to je hlavně tvoje parketa dok, takže. No, tak čeká, čeká na stěhování do nového zázemí. My jsme dlouho, dlouho jsme chodili po Liberci a hledali jsme nějaký vhodný prostory. Chtěli jsme prostory, které mají nějakou historii, jsou, jsou nějak, nějak, mají nějaký náboj v sobě, nějakého ducha, aby, aby, to prostě, prostě tak. A zároveň ty prostory musely splňovat jako dostupnost do města, aby ty zákazníci si dokázali dojít za tou kávou nebo dojet. A zároveň to muselo splňovat plánovat takové kritéria, aby jsme ho tam teď mohli tu kávu jako rozvážit vlastně. Takže jsme nemuseli nemohli být úplně v centru. A našli jsme prostory od českých dráh. pronajeli jsme si prostory od českých dráh. Je to, je to vlakový dok a tam tam vlastně teďka připravujeme takový prostor, který, který vlastně bude na jednu, vlastně v jednom prostoru bude výroba která bude rozdělena příčkou skleněnou, průhlednou a ve druhém prostoru bude kavárna. A chtěli bychom zákazníkům a hostům vlastně ukázat zároveň, když přijdou, tak, tak jak se ta káva praží, aby viděli jako do té výroby. Částečně. Částečně. <laughs> aby, aby, si ten šálek vlastně vychutnali takhle něco si z toho odnesli, nějaký zážitek. A to je asi jako ten největší, jako největší věc, co nás v podstatě teďka do budoucna čeká. A, a, <laughs> a, a jaký jsou plány, kdy, kdy se můžeme těšit, že, že, že se to uskuteční? Plány, plány, jsou nejisté. <laughs> Vzhledem k momentální situace. my jsme chtěli otevírat 1. června, teďka vlastně vyčkáváme, až, až jak se bude tahle situace vlastně s covidem vyvíjet dál, Zatím jsme všechno pozastavili, doděláváme jako stavbu, protože z velké části už je hotová, takže my jako doděláme tu stavbu, museli jsme přistoupit k nějakým alternativám, prostě, k, aby, aby, jsme jako v podstatě neutráceli ty peníze jako zbytečně, takže jsme museli ustoupit u nějakých designovějších třeba věcí a tak, ale, ale furt jako No a vlastně jsme stopli vybavení gastro, stopli jsme truhláře, stopli jsme interiéry a teďka vlastně vyčkáváme. Takže máme to naplánované na léto 2020, ale samozřejmě to může být v červenci nebo koncem srpna taky. Musíme se, my se budeme stěhovat kompletně, i jako kanceláře a fakt jako celý zázemí. Takže asi nastane postupný stěhování, a uvidíme, v jakém, v jakém konceptu otevřeme kavárnu. My vlastně tu kavárnu plánujeme zároveň e, s vlastní pekárnou. Chtěli bychom se zaměřit i na snídeně. A nevím, jestli se nám to podaří třeba hned od začátku. Když se přesuneme spíš teďka blíž k vám, a tak možná se vás zeptám, co vás nejvíc baví na ty vaší práci aktuální. Ja. Práce jako každá jiná má má plusy a minusy. Takže samozřejmě uh, jsou tam ty, ty super věci, které nás prostě baví okolo toho, toho kafe, ať je to cupping, je to komunikace s farmářem a uh, příprava jako taková, tak je tam spoustu věcí, které nás fakt jako baví. A pak jsou tam samozřejmě ty nepříjemné věci, jako jsou prostě přesně jako řešení problémů ať už jako s lidma v týmu, tak se zákazníkama nějaký kiksy se mohly stát nebo, nebo prostě cokoliv, tak to je prostě špatný, a, nebo se, je ta, to jsou ty mínusové body, ale, ale to, co nás na tom baví, tak prostě furt je, je to kafe jako takový, takže prostě tak komunikace s celým světem a ochutnávání kávy a příprava kávy. Hm. Je to tak? A je to spousta nových věcí v tom, je to, v, to, v tom je to vlastně kreativní, a asi to nás i baví, že to není jako stereotyp, že to není jednotvárný, ale vlastně neustále jako přicházejí nové věci, které se jako musíme učit a reagovat na ně. A Takže jsou to jako takové výzvy, to, to je zábavný celkem. No a já ještě teda i doplním, že vlastně mě jako hodně baví s našimi zákazníky řešit to kafe, teda to je prostě fajn. <laughs> Máte nějaký třeba kávový vzor, nějakou pražírnu, která, která, pro vás byla třeba inspirací, nebo, nebo třeba nějakou konkrétní osobu? Já mám, Karel se směje, já mám ver Coffee uh, z Ameriky a uh, to je pražírna, která mě bavila vždycky od začátku, ještě předtím, než jsme měli pražírnu, která mě bavila, když už jsme měli pražírnu, která mě baví dneska, tak, tak, to je asi ver v kofí. to je fajn. A jinak je to spousta jako pražíren a pražičů, který, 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 jsou jako, který fakt jako uznávám, že jsou hodně dobrý. Já to nemám tak, bych měl jako jednu. a v podstatě ty kávový, ty kávý, je jich spousty, jakože, já nevím, ten průřez, jako, je fakt velký. Ještě než jsme začali, tak samozřejmě byl tady double shot, který byl super, nebo už vždycky byl, vždycky je. A koukám prostě na videa od Hoffmana, sleduju prostě tak všechny ty známé věci, tak to mě baví samozřejmě. Co pro vás znamená vůbec výběrová káva? Uh, kritéria jsou to, jsou to jako vlastně kritéria, který, mezi kterými se pohybujeme. Je to, je, je to transparentnost, je to, je to vlastně uh, kvalita, která musí být dosažená, Je to uh, právě i ten jako pražící profil, který, který musí uh, dodržet, uh, to aby se taká nedegradovala nebo nějak jako neuvlivňovala, špa, neuvlivňovala špatně. A zároveň jako je pro nás výběrová káva, co pro nás znamená. No, tak život. To, život, no, jako jsem to chtěl říct, jako, že něco, co nás jako, jako nejvíce ovlivnilo život. No. je to výběrová káva i na život, tak asi. Neskratce. teď, hmm. Když teďka odbočíme od, od a od vaší práce, co, co děláte ve volném čase? Zbývá vám vůbec nějaký volný čas? No, je pravda, že vlastně když se roztočil buben naší pražičky, tak první v podstatě jako pár let, možná dá se říct, čtyři roky bylo jako. Nechci říct psycho, ale, ale uh, máme prostě každý rodinu a um, ten čas na to se snažili jsme si vždycky jako na to vyhradit, aby tam, aby tam byl, aby jsme jako prostě nejeli sedm dní v týdnu. A já za mě musím říct, že poslední dobou jsem rád, že prostě si držím ty víkendy, že strávím ten víkend s tou rodinou, dovolenou prostě s tou rodinou a vyrazíme do přírody, uděláme si super výlet a tak, tak to je, to je vlastně jako práce mě baví a tohle to mimo práce mě baví taky hodně. A já to mám vlastně podobně. Máme oba s Karlem výhodu, že prostě naše holky s náma byly od začátku i jako pracovně, i když máme teďka oba dva malé děti a rodiny, ale ty holky to chápou. Takže to je, to je obrovská výhoda, že oni tomu rozumí, my se s nimi o tom můžeme bavit, takže když si něco přineseme domů, tak, tak oni se s náma o tom v klidu pobaví. Není, není to tak, jako, že bys si jako, že bys přišel domů a teď bys to jako všechno vysypal na tu manželku, která teda o tom sice nic neví, ale potřebuješ to někomu jako na někoho vysypat. Takhle ne, ale jsou to, jako, je to, jsou to reálně jako zajímavé myšlenky, který, který, jako, o kterých se můžeš bavit dál. A Dobrý je ten balans. Máme tady jezerky, takže rádi jsme v jezerkách. A ono je to většinou, to vlastně spoustu aktivit i spojujeme s prací. Teď třeba, já nevím, mě baví teďka vzít pytleky kávy a fotit je v přírodě a pak, pak vlastně, když někde jsou, tak, tak, tak to potěší a já zároveň mám jako vlastně i a ně, nějaký důvod vlastně ještě větší jít do té přírody a vrátit se jako s nějakou třeba hezkou fotkou a tak. <laughs> Připravujete si třeba kafe takhle, když jste někde na cestách nebo na nějakým výletu? No, furt, no, furt. Takže jste takový ty typický pijáci, co prostě bez kafe nevydrží. Jo, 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 jo. <laughs> Je to tak. Když jezdíme na výlety jako s mojí ženou, tak... Aeropress je povinná výbava a vždycky vždy ta otázka ráno zní, kdo z nás dvou udělá kafe. Většinou ho dělám já. Takže, takže jo. A... Co máte radši, espresso nebo filtr? Záleží, jakdy. Hm. Jakdy. jakdy. Je to tak, tak je, jako, že v pracovní dny uh, já osobně piju víc espressa a um, o těch víkendech tak prostě si filtruju, filtruju je... hm, Já to mám vlastně stejně. Já se vždycky těším na ten víkend, kdy si jako udělám doma filtr nebo mm. někde a pak po víkendu se vlastně zase těším na to espresso. Vy jste se teďka měli zamyslet a říct, kde se třeba vidíte za pět let, jak, jak by měl vypadat North Beans a Sweet ty za pět let třeba, kde budete vy. A... <laughs> Jsme se o tom nedávno bavili. A... Oh určitě za pět let by jsme měli být v doku, mělo by to krásně tam fungovat a, a měli by být všechno dodělané, že jo, tak, tak a krásné a mělo by to běžet podle našich představ a to je vlastně jako samozřejmě, že máme ještě třeba nějaký jako projekty takový, který bychom rádi zapojili, ale, ale to, to je takový jakože v hlavách. Hmm. Jsou to spíš myšlenky. Teď je, teď je důležitý vlastně sprovoznit ten dok, udělat dobře tu kavárnu a to je to je, hla, to je hlavní. Tak, Ať to funguje hlavně. No. <laughs> ale určitě bychom rádi za, za pět let se stále věnovali kávě a ať už to budou nějaký třeba i jako produkty další kávový nebo prostě nějakým způsobem tomu bude roz, budeme rozvíjet, tak, tak vlastně jsme se shodli na tom, že, že chceme se věnovat Norbínc a chceme ho dál rozvíjet. Určitě. To si myslím, že je taková jako krásná tečka za, za tím naším dnešním rozhovorem. Tak já bych vám moc rád poděkoval, že jste přijali pozvání na jedno kafe. A, a, a doufám, doufám, že se všichni uvidíme teda na otvíračce která bude se těšit, doufám, v dohlední době. My taky děkujeme a určitě všechny na otvíračku ještě budeme zvát a, a zveme. Tobě, Kristiáne, určitě taky děkujeme za pozvání. Mm -hmm. Vlastně jsme ti chtěli poděkovat za uh, tvojí kavárnu Jedno kafe. Dneska jsme se o tom bavili, že jsme strašně moc rádi, že vlastně jedno kafe tady je, Až od nás kafe nebile, nebere. Uh, tak uh, svým způsobem utváří tu takovou, takovou komunitu vlastně v Liberci, kávovou, a když si člověk řekne, jakoby napříč republikou, jaká, jakou kavárnu bych měl navštívit, tak si myslím, že jedno kafe by tam mělo zaznít. Mm. Tak děkujeme. <laughs> My taky. Mm.